Chlapec strávil prázdniny u zlého strýce, tety a tučného bratránka. Jednou chlapec našel ve svém pokoji skřítka, který se rád mlátil. Skřítek mu řekl, že se nesmí vrátit do kouzelné školy, protože mu tam hrozí velké nebezpečí. Chlapec se ale chtěl vrátit. A tak ten skřítek hodil na nějakou ženskou dort a svedl to na chlapce. Strýček chlapce seřval a zamkl ho v jeho pokoji. Nepočítal ale s tím, že přiletí srdce k vítajícím autě a osudí chlapce. Strýček byl tak naštvaný, že se rozhodl spáchat sebevraždu, ale to se mu nepovedlo. Kruci! Když přiletěl zrzek s chlapcem domů, zrzavá máma zrzka seřbala a malá zrzka se zamilovala do chlapce. Ona ale chlapce nezajímala. Zrzavá rodina se s chlapcem teleportovala z krbu do zastrčené ulice. Chlapci se to ale nepovedlo a dostal se do černé ulice. Naštěstí potkal obra, který ho odvedl do zastrčené ulice. Pak potkal Šprtku a Zrzka a šli do knihkupectví koupit si knihy o jejich novém učiteli. Jejich nový učitel byl gebící cepl. Takový gebil. Chlapec v knihkupectví potkal blondětého ulízaného nepřítele a jeho blondětého ulízaného otce, který dal malé Zrzce divnou knihu. Co? Všichni Zrzci proběhli sloupem, kromě chlapce a jeho zrzavého kámoše. Rozhodli se, že do školy odletí v autě. Když už byli u školy, narazili do agresivního stromu. Agresivní strom jim zdemoloval auto. Chlapec a Zrzek rychle utekli do školy a tam potkali zatuchlého školníka, který je odvedl za masným vlasem, profesorkou s drdolem a vousatým ředitelem. Všem ale prošlo a to se začali učit. Při výuce o bylinách se učili o úřvaném kořenu. Chlapci začal otravovat jeden fanoušek s foťákem. Jednou večer chlapec slyšel hlasy ve stěnách, které ani Zrzek, ani Šprtka neslyšeli. Hlasy ho dovedly ke skamenělé školníkově kočce. Nejdřív přišel zatuchlý školník, který si myslel, že chlapec udělal z kočky kámen a tak ho chtěl zabít. Zachránil ho naštěstí vousatý ředitel, který řekl školníkovi, že kočku mohou vylečit ze šťávy úřvaných kořenů. Při jedné hodině jemu profesorka s drdolem vysvětlila, že hodně dávno byla postavena záhadná komnata na příkaz zakladatele zelené koleje a že jen jeho dědic může komnatu znovu otevřít. Šprtka si myslela, že se ten dědic vrátil a že je to blondětý ulízaný nepřítel. A tak Šprtka vymyslela, že udělají lektvar, po kterém se změní v kámoše blondětého ulízaného nepřítele. Při jednom létajícím fotbalovém zápase se proti chlapci spiknul černý míč a zlomil mu ruku. Gebil chtěl chlapci pomoct, ale kouzlo se mu nějak nepovedlo a ze zlomené ruky se stala gumová. Chlapec musel zůstat na ošetřovně a jednou v noci ho navštívil skřítek. Omylem mu řekl, že komnata už byla před 50 lety otevřena a pak zmizel. V té chvíli na ošetřovnu dorazil vousatý ředitel s profesorkou s drdolem a přinesli fanouška s foťákem, který byl skamenělý. Když chlapce propustili, pomáhal s lektvárem na dívčích toaletách, kam nikdo nechodil kvůli ufňukané dívce, která byla duch a zamilovala se do chlapce, ale ani ona ho nezajímala. Gebel a Masný vlas vytvořili soubojnický klub, kde učili kouzla. Masný vlas byl dobrý, ale Gebelovi to nějak nešlo. Pak si to zkusili chlapec a blondětý ulízený nepřítel. Blondětý ulízený nepřítel vyčaroval hada, který chtěl ublížit studentovi ze žluté koleje. A chlapec náda začal mluvit divným jazykem. Všichni si mysleli, že hada na něj chlapec štve, ale ve skutečnosti chlapec hadovi říkal, ať ho nechá být. Jednou večer chlapec našel na chodbě skamenělého studenta ze žluté koleje a taky skamenělého ducha. Lektvar už byl konečně hotový a tak se ho chlapec a Zrzek napili. Proměnili se v kámoše blondětého ulízaného nepřítele. Lektvaru se také napila Šprtka, ale ta se proměnila v polokočku. Za blondětým ulízaným nepřítelem šel tedy jen chlapec a Zrzek.
Blondětý ulízený nepřítel jim řekl, že on není ten dědic a že před 50 lety zemřela nějaká dívka. Chlapec našel na záchodě divnou knížku, která patřila divnému kůkovi. A když tu knížku otevřel, dostal se do doby před 50 lety a viděl, jak ten divný kluk obvinil obraz toho, že obr je ten dědic a že jeho netvor zabil tu dívku. Netvor vyběhl z truhly a byl to obrovský pavouk. Pavoučku! Přijdeš o hulku, obre. Vyloučí tě. Obre! Obre! Ty jo. Další den profesorka s drdolem chlapci a Zrskovi oznámila, že byla nalezena iskamenělá šprtka. Chlapec také zjistil, že mu někdo ukradl tu divnou knížku. Ta knížka zmizela! A proto se Zrskem navštívili obra. K obrovi ale také přišel vousatý ředitel a důležitý politik, který obra zatknul. Také přišel blondětý ulízený otec, který odvolal vousatého ředitele z funkce. Ještě než obr odešel, řekl chlapci a Zrskovi, aby se drželi pavouku. A tak chlapec a Zrzek vyrazili do lesa za pavoukama. Došli do rokle, kde byl obří mluvící pavouk. Ten jim vysvětlil, že on není ten netvor a že obr není dědic. Také jim řekl, že má hlad a že je teď sní. Najednou přiletělo auto a zachránilo je. Chlapec později zjistil, že ten netvor je obrovský had. Také zjistil, že ta dívka, co zemřela před 50 lety, byla ten duch, co je teď na dívčích toaletách a že na dívčích toaletách je právě vchod do záhadné komnaty. Chlapec a Zrzek vyslechli rozhovor učitelů, kteří říkali, že dědic unesl malou Zrzku a povolali Gebila, aby ji zachránil. Gebil chtěl utéct, ale nakonec ho chlapec a Zrzek přesvědčili, aby s nima šel do záhadné komnaty. Šli na dívčí toalety, tam chlapec mluvil tím divným jazykem, pak skočili rourou dolů, překonali spoustu a spoustu překážek. Ztráta paměti! Yeah! A zase se do cíle dostal jen chlapec. V komnatě ležela malá spící Zrska a nad ní stál ten divný kluk. Ten kluk byl zlý šéf jako student. Zavolal na hada, který chtěl zabít chlapce. Za chlapcem ale přiletěl červený pták s mluvícím kloboukem. Pták vykloval hadovi oči! Chlapec vytáhl z klobouku meč a propíchl tím hada. Had zemřel a chlapec zničil tu divnou knížku hadím zubem a tím zničil i toho divného kluka. Malá Zrska se probudila a najednou tam vtrhl Zrzek a chtěl bojovat. Přišel ale příliš pozdě. No a jak to všechno dopadlo? Malá Zrska, chlapec, Zrzek a Gebil se vrátili na hrad. Jsme zpátky. Šprtka už nebyla skamenělá. Jsme zpátky. Vousatý ředitel se vrátil do funkce ředitele. Jsem zpátky. Obr se vrátil z vězení. A chlapec zjistil, že ten skřítek pracoval pro blondětého ulízaného otce. A tak dal otci smradlavou panušku. Ten ji předal skřítkovi a skřítek byl svobodný. To je konec.